Dobrý den lidi, dneska hraju 99 dní a ukážu vám moji bejsku. Takže den 236 to vypadá a mám tady kamaráda, jmenuje se Rage a má 1000 dní. No a postavil jsem s ním tady bejsku. Vypadá dobře nebo ne lidi? Líbí se vám? Takže tady je naše kuchyň. Vypadá to jako, že jak jsme mohli dostat z tady toho jednoho farm plotu tak hodně jídla, co? Ale vy nevíte, ale tady jsou úplně hodně to mrkví. Úplně hodně. No a prostě to je asi ono, ne? Ne, není ještě. Tady jsem já udělal tady to. Jsem tady udělal takhle, aby jsme nalákali ty lidi. Já jsem do toho šlapl omylem. Je trochu těžký hrát s jednou rukou. Lidi. No, máme všechny děti. No a teďka můžeme si to udělat jak chceme, takže tady to udělal Rage. Tady to všechno on udělal. Víte, tady dělá saplingy. To má hodně saplingů. No a tam máme prostě postele a tak. No tak čaute lidi.